A kdybych já prohrál, tak by to bylo zajímavé? Jasné, pre všetkých. No vidíš, no, tak nepij se mě na pičoviny. Mu ležím nejvíc v žaludku, takže se mnou podá ten nejlepší výkon. Já jsem jeho motivace. Okay. Zlej kluk, co se snaží být hodný. Koukaj, jak to dopadlo se Zaděrou, jo? Budem fajně. No. Bum, bum. Patrika Zaděru respektuju jako dobrého bojovníka. Jako já když nemůžu, tak můžu, víš? Jak moc mi ten kluk může ohrozit. Koľko on má tréninkov na týždeň takto? Je mi jedno, brácho, fakt. Zajímá mě jen Patrik Zaděra, víš. Kedy počujeme od teba track prvý, rapový? Co? Jakože já budu rapovat? No. Co je hůra? Vieš nám povedať pár slov o tom, že kde sme a čo gym a tak? Jsme v Collieri CrossFit Ostrava, tady trénuju box pod mým trenérem Romanem Kohutkem, co má na starosti Lukáše Dekyše, dá se říct, že i československou jedničku v boxu. Okay. Takže tady dost dokonalujeme ruce a kondici. Okay. Zrovna jsme, dá se říct, na začátku přípravy na Zaděru. Okay. Máme 2 měsíce a něco. Táži to ti ten čas na přípravu? 100%, 2-3 měsíce ideální stav, co myslíš? Stačí na to připravit. Musím tě, oni tady budou natáčet jenom, jo? Čau, trenér. Oni jako budou něco za partičku. Vašek. Yes. Teraz Zaďara vyhral zápas proti superovi, čo je number 1 Vako. Tak ty si hovoril minule, že on není na tvojom leveli. Stále si to myslíš? Bracho, pičoviny máš, nevím, kdo ti řekl, že porazil nějakého Vako jedničku. Úplná pičovina, porazil. Andreja Kedvesa. No bracho, že to není Vako jednička, to je možná z roku 2016. No nic, však prohrál nad Bereckým, proč neřekneš tohle? Že poslední zápas prohrál. Není to zaujímavé? Prečo? A kdybych já prohrál, tak by to bylo zajímavé? Jasné, pre všetkých. No vidíš, No, tak nepij se mě na pičoviny. Ty si povedal takedy, že chcel by si mať MMA zápas v RFA. Myslíš si to vážne? Jo. Jo? A kedy to predstavuješ? Nevím, Ale že v budúcnosti blízko. to není na mě otázka. OK. Ne, tak oni to chtěli, ale víš? Ne? Však ja... Tak točte. Rovna zvedaj, tak. Hop. Hop. Tak. Hop. Sadni rovný. Hop. Tak. Patrik povedal, že v malých rukaviciach a pod pravidlem Real Fight by ťa vyhral. Moje odpověď je taková, že neumí klinčovat Patrik Zaděra. Aha, OK. Nevím, co by se mnou chtěl dělat v těch Real Fight pravidlech. Jo, má bombu, ale to je tak vše. Minulý zápas s Zaďarom bol, že last minute, ako on to hovoril, a že on bol ešte aj chorý dokonca. A tento zápas on už akože dlho bude sa pripravovať a aj ty. A čo myslíš, čo bude iné v tomto zápase? Brachu, nic. Nic nebude iné? Je mi to jedno prostě. Že
Má se pobít prostě zas. Hej. Jasné, co ti mám tomu říct, brachu? Říkal jako, že on prohrál a říkal, že to bude jiné, ale myslím si, že s nikým od té doby, co my jsme měli naposledy zápas, tak s nikým neměl tak dobrý zápas jako se mnou. Já mu držím nejvíc žaludku, takže se mnou podá ten nejlepší výkon. Já jsem jeho motivace. Neodstupuj od toho. Že jakú hudbu púšťaš na tréningoch? Toto sa ti páči, čo teraz hrá, či nie? Nelíbi sa? Uvolníme do toho. Poď, ideme, poď. Hej. Aký je plán na tieto 3 mesiace pred zápasom? No, jednoduchý. Teď nejdřív budeme pracovat na kondici, ať to zlepšíme na maximum, to znamená nějaké posilování, nějaké kondiční vytrvalostní tréninky, plus to budeme lehce propojovat s nějakým boxem, no a potom v dalším měsíci už potom budeme dělat víc boxerských věcí a konečně sparingy a víc je to finální příprava. Toto sa ti líbí? Vin. Iba o mne. Ty dosť počúvaš Luka Brasiho? A kto ešte, aký ešte reper, slovenský alebo český? Už nikdo asi. Už nikto? Že on je najlepší? Jak ty? Vášek, čo povieš na repovanie Niny Janovej? Je mi jedno. Je ti jedno? Koľko máš tetovaní celkovo? 56? 56? A chceš ešte? Je mi jedno, brácho, fakt. Zajímá mě jen Patrik Zadera, víš. A vy čo myslíte na toho Patrika Zaderu, že bude silnejší ako minulé? Tak já myslím, že oni mají dost velkou motivaci toho Vaška porazit. Jestli bude silnější, nevím. V každém případě my na to budeme úplně 100% připraveni, takže všechno se ukáže v tom ringu. Ale myslím si, že nebo tak, jako já jsem si říkám, že Patrika Zaderu respektuju jako dobrého bojovníka, takže myslím si, že na tom zápase zvítězí tak, kdo bude líp připravený, kdo to bude mít v hlavě líp nastavené a asi dodrží veškeré ty taktické pokyny, které mu ten rok bude dávat. Já to vidím jako velice dobrý zápas, to bude mít vysokou úroveň. Všetkých reperov a všetkých hoes. Kedy počujeme od teba track prvý rapový? Co? Jakože já budu rapovat? No? Rafa, nejsi tak ostatní. Nejsi jak ostatní, nejsi jak všetky, že? Ne, že všichni vidí, že najednou jdou fighteři nahoru, tak co by všichni fighteři. Vidím, že rapeři jsou gangstři, tak chci být rapper a chci být gangster. A ty si tak gangster podľa mňa aj bez rapu. Nejsem brácho, jsem hodnej kluk. Hodný kluk? OK. Jsem zlej kluk, co se snaží být hodnej. Čas. Že ty raperov a všetký house. Čekajte ma v kúpe zaujímať. Bang rolls. Ale jsem takhle zvyklý. Vždycky 2 měsíce mi stačí na to do toho šlápnout, že fakt jenom trénuju a spím. A mám ještě lepší formu, než kdybych se připravoval třeba půl roku. Spím, trénuju a spím. OK. Koukaj, jak to dopadlo se Zaděrou, jo? Budeme fajn. No? Víš? Koukaj, jak on se třepe, víš, něco podobně, já bum, pěkně holka. Bum! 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 Jako já když nemůžu, tak můžu, víš? Tam prostě se jedná o to, co stojí přede mnou a Jedem. jak moc mi ten kluk může ohrozit. Čas, pojď. Ne, trenér. Připrav se. Hajde, Gabu, hajde, mladu. Připrav se a jedem. Čas. Desítka. Drž to, nepolevuj.
Taky nemůžu, víš, ale můžu. Ještě mluví duže srdce. Duže. Duže srdce. Duže to je po polsky. Po polsky! Zapraszam na zvodové války. Tu nás v Mikolově. Koľko on má tréningov na týždeň takto? Každý den. Každý deň. Takže 7 dní týždeň. No ne, 7 dní ne, musí odpočívat. 5, hej? 5 až 6 kdy. OK. Ale jako přes týden, jak tu jsem, tak vždycky prostě. OK. Má ještě. Musí teďka hodně musí tu fyzičku nahonit, takže od těch tréninků musí mít hodně. Takže fyzická stránka je teraz najdôležitejšia, hej? Jasné, musí na to nabrat fyzičku, sílu a potom z toho můžeme těžit do dalšího přípravy.